nonsense. Nesmrdí. Kompost prostě nesmrdí, pokud se to dělá aspoň rozumně dobře. No, myslím si, že to není pravda, protože jsem to tady nikdy nezažila. Já si vždycky připodobňujem tu vůňu čerstvého kompostu, keď si představíte jako prechádzku lesom po daždi, tak to je, a vidíte tu vůňu tej zeme, tak to je pro mě přesně vůňa dobrého kompostu. Já věřím těm lidem, že to nějak voní, ale já sám nemám čich, takže vlastně mně tyhle ty vlastně věmy jsou tak nějak jako úplně cizí, takže asi, takže tak.